Třetí ročník ankety o nejúspěšnějšího sportovce Žďárska zná svou vítězku. Na pomyslný trůn usedla Martina Sáblíková. Loňský rok hodnotí desetinásobná mistryně světa jako skvělý a doufá, že letos překoná zdravotní problémy. Pomoc by jí v tom měly i lázně, kam dnes odjela. Do budoucna ji čeká i měsíční odpočinek v rodném Žďáru. Samozřejmě tady, vlastně, kde žiju a kde jsem žila, tak je to skvělé tady ocenění dostat vlastně od těch lidí, kteří mi tady fandí vlastně celou dobu a od kterých jsem tady samozřejmě nejvíc podporovaná. Jsem se strašně ráda vracím a tohle ocenění se opravdu moc vážím. Druhé místo obsadil atlet Lukáš Kourek a třetí nohejbalista Karel Hron. Nejlepší kolektiv dospělých je FC Žďas Žďár nad Sázavou. Mezi mládeží jsou to basketbalové starší žákyně ze Žďáru. Nejlepším sportovcem mezi mládeží je basketbalistka Lenka Šoukalová a kategorie handicapovaných vyhrál Ivo Smolík. Anketu svým vystoupením doplnili i zpěvák Jiří Zoniga a flamenkový kytarista Zoran Gajič.